Vítejte u první epizody mého pořadu CAD. Kyberbezpečnost, e-government a digitalizace. A také vítejte v mém krásném virtuálním studiu. Rozhodl jsem se začít docela kontroverzním tématem. Tím je masové sledování, které začíná být jedním z hlavních problémů 21. století. Na internetu vás již dávno sledují jen vaši followeri. Na internetu po vás jdou vlády, korporace a kdo ví kdo ještě. Nejspíš to znáte z různých dystopických příběhů, ale dnes to již nejsou jen příběhy, dnes už je to realita. Je to problém všude, takže se to týká každého, i když o tom třeba ani neví. Například pokud jste měli o covidu udělat domácí úkol přes internet, tak o tom mohli vědět Amíci, Kanaděné, Britové, Australané a dokonce i novozélandské zpravodajské služby. Holt jediný, kdo to nejspíš neviděl, byla vaše učitelka. Tomu, co jsem teď popsal, se říká projekt Echelon. Funguje už od studené války a byl používán i k průmyslové špionáži. V Číně zas mají zlatý štít, velký čínský firewall a systém sociálního kreditu. To jsou velmi propracované nástroje pro kontrolu, monitorování a cenzuru. Vláda tam shromažďuje spoustu informací, které v reálném čase používá k útlaku menšin, novinářů a dalších nepohodlných osob. Že to Čína s digitální totalitou myslí vážně, dokazuje také to, že bude vlastní Skynet. And China is investing heavily in tech companies to help transform that government data into a virtually omniscient surveillance network. One of those companies is Megvii. It recently received a capital investment of nearly $500 million, part of which is from a state-run VC fund. But the name chosen for its premier piece of technology is a bit of a tell. Máslo na hlavě mají i západní státy. Projekty amerických a britských tajných služeb PRISM a Tempora jsou toho příkladem. Ty zajišťovaly sledování lidí po celém světě. E-maily, chaty, videohovory, přesuny souborů, aktivity na sociálních sítích. Prostě vše, na co si vzpomenete. A to vše probíhalo ve spolupráci s korporacemi, jako jsou Apple, Google nebo Facebook. V Rusku existuje také spousta systémů, které ruská tajná služba FSB používá ke sledování osob. A nebylo by to Rusko, aby to nebyla ještě větší legrace. K kamerovému systému, dokonce s technologií rozpoznávání obličejů, se v Moskvě můžete dostat na černém trhu. Přepočtu to stojí nějakých 10 000 korun, takže když si koupíte Android namísto iPhoneu, můžete v Moskvě veselé stalkovat lidi. Celkový rozmach a rizika hromadného sledování dobře popsal Edward Snowden v následujícím videu. State surveillance today is now cheap, it's undetectable, it's pervasive and it's available at the click of a mouse. As a result, entire populations rather than individuals now live under constant surveillance. And this happens as a matter of convenience to the intelligence community rather than as a result of true necessity in preventing harm. Není to ale jen problém státního aparátu a jeho špionážních agentur. Naše osobní údaje neustále shromažďuje spousta firem, které je dále zpracovávají a přeprodávají. Každý jsme tak obětí tohoto škodlivého jevu. Je to začarovaný kruh. Všichni asi chceme, aby nám YouTube doporučoval zajímavá videa. Jenže firmy tak shromažďují data kvůli cílení reklamy. A je jen otázkou času, než o ně vlády požádají. To bylo ve zkratce k masovému sledování. Je to skutečný problém, který se nevyplatí ignorovat. Snadno bychom se totiž mohli probudit ve světě, ve kterém opravdu nechceme žít. Díky za vaši přízeň a uvidíme se u příštího dílu. Venku zuří covid, tak zůstaňte virtuální, jako já. Servus!